Vítejte na mém YouTube kanálu. Welcome on my YouTube channel. This video will be at first in my Czech English, and then later I will say a few words in Czech, because I think that this video will be more interesting for the hi-fi fans which are not from Czech Republic, because it's about this speaker Visatone W200S. And at the end of this video, you will see also this incredible Czechoslovak bass speaker Tesla ARZ. Tak přátelé, začnu jako obvykle tou mojí Czech English a teprve na závěr řeknu pár slov česky, protože tohle si myslím, že vzhledem k tomu, jaký se jedná reproduktor Visatone V200S, bude spíš zajímavější pro zahraniční odběratele mýho YouTube kanálu. So, dear fans, I found here in front of my listening room this bass speaker Visatone W200S 8 ohms. It's from the Nowadays production. You can find complete technical data on the website of the company Visatone, and I will put this data also in the video description. It's 8 inch, 20 centimeters, 200 millimeters bass speaker, and because it's 200 millimeters, I decided to put here on the table also one 200, this is exactly 203 millimeters bass speaker Tesla ARN 6688, also 8 ohms. And for me, this is interesting to connect them to the amplifier and to test the sound without the cabinet, without the box. So it's not really testing, but also if I put the speakers here on the table, it's possible to hear sometimes rather big difference. I have also, these speakers are about 30 years or more than 30 years old, they are from 90s, and it's rather difficult to find them in very good condition, and this is nowadays production. I only try to put this Visatone in the opening on the front plate of Tesla box. This is empty and I only tried if it fits inside. Yes, it fits, so it can be used as a spare speaker, because it's possible to buy them also nowadays. Now are both speakers connected to amplifier, and you can hear the sound here on the table, and because the sound for my ears, it's not so good, I just like to say not acceptable, not so good, I decided to put here on the table also one of my beloved. I love such a old speaker Tesla from late 60s or early 70s, I think 70s, 5 watts only, but for my ears is the sound difference incredible. So let's try these two, and then let's try this and compare it with the Visatone. Yes, it's not comparable. This is about 75 watts power and modern production. This is 5 watts only. But I must say, if you have it anywhere at home in living room and to listen evenings music, let's try. So now is connected this Visatone only. I can say not bad before we will connect this one.
let's change to the left channel. Back to the risatone. So, for my ears here, in such a testing, sounds Visatone better. But it's a question, which sound do you prefer? If you would like, write me in comments if you prefer the sound of Tesla ARN 6688, about 30 years old speaker, or nowadays Visatone W200S. I must say I prefer the sound of Visatone. But let's connect. I will disconnect the Tesla disconnected, and I will connect into the left channel. So now is left channel Tesla ARZ 668, 8 ohms, 5 watts, early 70s, Czechoslovakia. Left channel. Right channel. I will add the volume. Tesla. I must take it so, because the rubber cone surrounding is touching the table. So, difference. Write me in the comments which sound do you prefer. Modern Visatone W200S 75 watts permanent power, continuous power, or this old Tesla ARZ 668 5 watts power only. So I will make also detailed photos of this Visatone. Rubber cone surrounding, like these Bose speakers, paper cone, but coated, yes, not coated, coated paper cone, and here is also coated paper cone. And I have here clock, and camera works only 10 minutes. So I will stop the recording and I will go on in check. So thank you for watching, thank you for subscribing my YouTube channel, and now I will go on in check. Tak, přátelé, pokračuju česky, doufám, že jste přežili tu moji Czech English a že jste pochopili, o co tady šlo. Já jsem našel tady vzadu před poslechovkou, vzadu ve skříni, a ten už je tam, jako myslím, několik let, nebo se pletu, prostě
vyplaval mi tenhle ten Visaton 2 V 200S, 8-ohmový reproduktor, 20 cm, papírová membrána, gumový závěs. Tak jsem si říkal, že ho tady nafotím, odzkouším, proměřím, odzkouším, jestli bude šlapat, šlapé. A pak mě napadlo, hele, 20 cm, tak proč nevzít 20 cm basák od Tesly, v tomhle případě 6688, jsou teda 203 mm, přestože vypadá takhle menší, tak v podstatě to jsou velikostně stejný, tady větší to plechové osazení, asi jako něco u ARN 226. Jo. To, co jsem ještě zkusil, protože sehnat, tohle je z novodobý výroby, který se sehnadají bez problémů, sehnat teslácký 203 mm basáky ve výborném stavu už začíná být pomalučku, polehoučku problém, tak jsem jenom zkusil vzít tenhle ten Visaton, jestli mi sedne do montážního otvoru probedny Tesla, konkrétně tady byla ozvučnice, jste viděli Ars 1034, stejně vypadají 1038, takže pasuje to tam, akorát samozřejmě tohle je na 5 šroubů, tohle je na 4 šrouby, takže chytnout na jiný, v jiných místech a dotýká se to, nebo trošičku milimetřík to přesahuje do výřezu pro ARZ 4604 nebo 4608, ale ty jsou ve výřezech utopený, takže to v podstatě nevadí, protože ty dosednou až do výřezu. Takže použít by to šlo. A co se týká zvuku, jsem říkal, nechtěl jsem po posluchačích nebo po divácích, aby mi písnuli, který zvuk se vám, jim líbí víc, nebo vám líbí víc, jestli teslácký nebo vizatoňácký. Za mě, co jsem, jak jsem tady u toho přímo, tak mně se víc líbil zvuk toho Visatonu. Samozřejmě je to testování a baterky, jo, protože není to v ozvučnici, je to jenom plácnutý tady takhle volně na stole, vždycky to prostě trošičku přizvednu, ale zvukový rozdíl tam je slyšet a pokud je to lepší tady u mě na pultě, tak o to větší rozdíl bude, když to bude daný do ozvučnice. A potom mi nedalo, jo, protože přece jenom tenhle ten zvuk je nějaký, tak jsem šáhnul do skříně a vzal jsem starý, z začátku 70. let, teslácký ARZ-ka. ARZ 668, tyhle reproduktory já miluju. A taky jsem vzal, aby byl na gumě, aby měl papírovou membránu a byl 203 mm, akorát, že tohle je poctivých 5 vatíků, jo? 5 vatů. To, když slyšejí novodobí audio zákazníci, kdyby se byli v hi-fi obchodě reprobedny, na kterých bude napsáno 5 W, tak se otočí a budou prostě hledat něco jiného. Za mě do obejváku na běžný poslech ne naprosto dostatečný, ale vynikající. Jo. Ale to je prostě pro moje uši a samozřejmě se mnou naprostá většina hi-fistů prostě souhlasit nebude. Ale já tyhle ty ARZ-ka prostě miluju. Takže to asi takhle na vysvětlenou. Mohli jste slyšet prostě rozdíl mezi Visatonem a Teslou. Za mě prostě jednoznačně, co se týká zvuku, jednoznačně vítězí ta Tesla. Ale samozřejmě to nemůžete reprobedny osazený touhletou Teslou vzít někam na party, mejdan, nebo dělat pařby, diskotéky doma a tak dále. O to vydrží Visaton a Teslička prostě by to bohužel nepřežila. Ale k tomu tyhle reproduktory určený nejsou. Takže já teď jdu vzít foťák. Dělám detailní fotky, i když v podstatě, co fotím na tomhle Visatonu, když si všecko k němu v podstatě můžete najít na webu Visaton, kde jsou technické údaje a jsou tam i návrhy kabinetů k ním, jaký by měl mít rozměry a tak dále, jako docela zajímavý, potěšující prostě informace, že toho tam je víc, jo, že tam není jenom prostě tři řádky, ale kompletní datasheet a ještě spousta dalších informací. Takže asi takhle. Takže díky za... Jo a technické informace k tomu Visatonu vložím tady do popisu videa. Takže díky za pozornost, můžete se podívat ještě na fotku a já to jdu nafotit.